Zámecké prostory ve Velkých Hušticích hostily významnou návštěvu. Dostaveníčko si zde s představiteli obce dali noví občánci a jejich rodiče. Velice rádi, že v loňském roce se nám narodilo, řekl bych, rekordní počet dětí za uplynulé roky, protože jsme mohli dneska přivítat do naší obce 28 nových občánků, z toho 17 děvčátek a 11 chlapců. Takže jsme velice rádi, že lidi u nás děti mají, že lidi u nás chtějí žít, že chtějí bydlet a že chtějí u nás vychovávat své děti, což je velmi pozitivní a velice, velice pro nás dobrá zpráva. Již první pohled na sál dokázal, že obci se dobře daří a aktivně se rozrůstá. Hudební představení pak obstarali místní žačky, které si pod vedením své učitelky připravili různé druhy ukolébavek. Následně si slovo vzal starosta, který všem popřál mnoho radostí a co nejméně starostí. Dovolte mi, abych vás, vaše děti a všechny přítomné uvítal na slavnosti přivítání malých občánků obce Velké Hostice. Poté rodiče jmenovitě chodili dopředu a podpisem spečetili tuto krásnou chvilku. Na oplátku za jejich účast si pro ně obec připravila dárek jako poděkování. Tradičně už při tomto vítání občanků obdarováváme rodiče děti symbolickou odměnou 1000 korunou a samozřejmě maminka dostane kytičku a takový pamětní list dostanou. Toto všechno řešíme většinou u nás na obecním úřadě, na zasedací místnosti, ale letos je těch dětí a rodičů tolik, že jsme byli nuceni využít zámecké prostory pro tento slavnostní akt. Závěr korunovala společná fotka všech narozených dětí v loňském roce. Chtěl bych popřát maminkám, tatínkům a hlavně jejich dětem prostě růžovou budoucnost, ať se mají dobře na tomto světě, ať mají co nejméně starostí a rodičům, ať mají jenom ze svých dětí samé radosti. Z Velkých Hoštic Markéta Plačková.